Bémola versus Vék. Praha, Eden. 8.6.2024. Lístky v prodeji na octagonmma.com. Go back, please. Go back. Go back, please. Thank you. You ready? You ready? Ready? First round, fight! No, tak Nadžan vyzeral velmi nabuděně do zápase a začíná nám tím pádem teda hlavní zápas prelims karty. Uvidíme, jak se nám projevuje bájit. Tak když mi dal 5 tou pěstičkou, tak mi málem zatlačil 2 klouby do ruky. Vahit. Trošku přemotivovaný. Ale proč je? Oh. A začali jsme od podlahy. Tak tady myslím, že Vahid absolutně splňuje ty naše slova. Kuba Bahník na to byl připravený, že začne od podlahy, ještě mu to říkali kluci v rohu. Ale dobrá kombinace Kuby. Dneska levá, která si sedla. A dobrá zadní a ještě jedna. Oh, Bahník to natrefoval velmi rychle. A utekl z tohle pokus o takedown, znovu trefuje. Oh, tak to je přestřelka, ve které Bahník je zatím přesnější. Další pokus o takedown, tentokrát úspěšný. Bahník tam přidává lokty, ale teď trošku zaspal na nohou. A to může stát rychlé ukončení. No, Nadžant docelil to, co potřeboval. Dostal Bahníka pod seba teraz. Uvidíme, či si bude chce zobrat čas na to, aby si tu utrasol tu hlavu, lebo to je v podstatě hlavné, čo, o čo teraz ide. Takže ho tam Bahník naozaj natrafal skvělými kombináciami. Ale Bahník je aktivní z tej dobré pozície, vie, o čo tam presne ide. Ale ak je možno, sa pokúša trafať Nadžanta do hlavy. Se dostal minimálně zpátky do zápasu. No a samozřejmě v té hlavě pořád musí vzučet. Kuba fantasticky natrefoval v prvních minutách a už je zpátky na nohou. Ale Nadžan tvrdohlavo stále zkracuje tu vzdálenost. Samozřejmě teraz je ten čas pro něho, aby eliminoval Bahníkovi největší prednosti a to bylo teda naozaj presný stand-up, chirurgicky presný, pekné koleno na hlavu od Bahníka. To teda krásně, vlastně bez koukání, vystrčené, hodně stranou. Žen má teraz Bahníka rovno v svojom rohu, takže má tam rady z prvé ruky, uvidíme, se mu podarí opět Bahníka dostat pod seba. Kuba tam dobře překřížil nohy. Oh! Dobré koleno. No, Vahida na tělo. A ukazuje sílu na pletivu. No, uvidíme, do jaké míry ovlivní Nadžandovu taktiku to inkasování těch úderů na hlavu. Uvidíme, do jaké míry si bude veriť s Bahníkom na distancom postojí, aj keď si, už si myslím, utrasol tu hlavu po těch úderoch. Teď koleno za koleno, pokus o tvrdé spotky. Minuta 15 dokonce. Vidět, že Bahník si urobil respekt a Jan tam před ním cúva. Poslal jsem Kubovi dva soupeře po tom, co Cruz odstoupil a on si vybral Vahida. Zatím Vahid nedokáže přečíst Kubovi ruce. Oh, tam ale Vahid šlápnul dobrou přední do té přípravy a
Jdeme hlavně přímky v tomhle zápase, i když teď znovu schovaný háček. Kubas ústupu zkusil seknout tu levou, ještě posledních 15 vteřin. Ale to zkouší na těžkou sílu, ale Kuba to skvěle vysprloval. Znovu si to tam nachystal na ten zvedák. Teď ještě Vahid. Tak, dramatické první kolo končí sirénou. Báhník je bez pochyby získal pro sebe. Vynikající výkon. Fight! Závný úder. Nadžan to trafil z prednej, ale Páhník má tě ruky naozaj výborně připravené. Znovu Kuba Váhník, tak jako v úvodu prvního i teď, dokázal nahulit svého soupeře a teď je na tom Vahid ještě hůř. No, teraz má Bahni výhodu, že on je v hornej pozici, takže mal by tam skúsať zasahovať tie údery, pretože naozaj Nadžan je zasa nahulený. Ten sa tam pokúša zobrať nohu Bahníka. Normálne si tam pomohol pekným sweepom. Ale bude si musieť dávať pozor aj on v tejto pozícii. Tam pekný scramble. Kuba i zezad dáva dobré údery, ale tohle bola trošku chyba z jeho strany. Že přišel o tu pozici. Že měl všechno před kontrolou, ale jak říkám, i ze spodu tam dává hodně tvrdé rány. Vahid chce jedno jediné. Zalehnout soupeře teď a znovu si trochu odpočinout, tak jako v tom prvním kole. Ale toho Bahník teď nenechá. Pěkné koleno na tělo od Bahníka při tom stávání. Teraz Nadžan to bude určitě chce zvezovat opět na tom pletive. Myslím, že jeho sebavedomí je zasa, čo sa týka postoju proti Bahníkovi, išlo dole hned úvodom tohto druhého kola. Jediná momentální šance na nějaké body pro Vahida, držet to na zemi a trápit tam Kubu, ale tomu zatím docela dobře stává, jakkoliv teď na té levé noze má celého svého soupeře, kterého ale zhodil na zem a hned přidává ty přímky. Tak uvidíme, Bahník při každé příležitosti se snaží zasahovat hlavu na Nadžana. Dobrý sidestep v tom vnitřním low kicku. Samozřejmě boj koluje krví afgánského muže, ale Kuba zatím má přesnost na svých rukavicích a také tvrdost. Teď jde o to, jestli obrání tenhle takedown. Ne. Ten pokrčení nohou, jakmile tam takhle hluboko máte soupeře, tak to skoro pak už nejde ustát. Příjemný zámek, alá Chabib kdysi. Vahid tam jedno koleno už vytiahol, ale Nadžan sa tam snaží byť aktívny, snaží sa zasahovať Bahníka. Teraz tam nemá žiadny háčik, dobre prišiel do boku, lebo mohol ľahko prepadnúť pod Bahníka. Aby sa tam založiť jeden háčik, ale Bahník tam má pekne opreté laktie o kolena a nedovoluje tam vytvoriť ten priestor, kde by tam Nadžan mohol obchať jednu nohu, aby tam mal lepšiu kontrolu. Opäť to pekne ubránil Bahník. No, začala nám plynúť posledná minúta druhého kola. Sa tam snaží dávať Bahníka tými kolenami. Inak mu tam Bahník nedáva priestor na nejakú extra zmenu tejto pozície.
Opäť pokus o to založenie, ale Bahník to tam výborne stále vykryje. Bután dá lákať, alebo si tam posunie tú nohu troška viac dopredu. Pádom znemožňuje nejaký priestor pre Nadžanda, aby tam dal aspoň jeden háčik. No, zase vteřin do konce, tohle už nebude nic znamenat. Nadžanda je těžké vyprovodit ze zápasu a Kuba to poznává. Ale v mých očích i druhé kolo je jeho. Tak dneska nejsou úplně na straně Jakuby Bahníka. Clement Werner, Filip Neumann a Nick Skunde. Clemens Werner dal obě kola Bahníkovi, jakožto jeden z nejlepších bodových rozhodčí na světě, ale Filip Neumann a Nick Skunde si myslím, že tady nedostanou pochvalu od šéfa rozhodčích a určitě ne od týmu Kubu Bahníka. No, musí to být těžké pro Kubu Bahníka nastupovat do toho třetího kola po tom, že ví, že knockoutoval v podstatě supera v prvom, knockoutoval v druhém kole, v obou kolech byl blízko ukončení a cez to všechno je ten bodový verdikt taky, jaký je pro něho před tím třetím kolem. Ty dva knockdowny rozhodně by měly dělat rozdíl, protože Vahid nepředvedl nic, čím by jako je měl otočit. A jak říkáš, je to těžké vlastně nastupovat s tím, že u dvou bodových musíš vyhrát do třetího kola, ale Kuba se na to zas tak dívat nemůže, nastupuje s tím, že musí vyhrát každé kolo. Jakkoliv přivydá tam bez pochyby někde vzadu být může. Těžko říct, jak mu to reprodukovali jeho trenéři. Ale vidět, že to třetí kolo začalo daleko střídněji s obou stran, proto obě strany cítí, že ještě není rozhodnuto. Teď přestřelka spíše do vzduchu než do terče. Dvakrát za sebou zkouší Vahy to samé, podívat se, že půjde do takedownu a pak dát dlouhou přímku. Cuknou trošku Kubu Bahníka. Byla pěkná. Ona trafená od Nadžanda, ale chcel som povedať, že vyzerá to tak, že tie prvé dve minúty naozaj ovplynilo to vedomie, aké je bodové rozhodnutie. Obaja sú celkom... Nadžan to nahral. Po tom úderu tomu Bahníku věřil. A Nadžan nahral, že ten úder, že ta puška do jater se skutečně trefila. A těží z toho v tuhletu chvíli. Už jsme viděli takhle vlastně rozhodnout ten MMA zápas, takovouhle lstí. Tak afgánský bojovník se vším všudy. Liška mazaná. Prostě musí se naučit, jak přežít za každou cenu. A to v jakékoliv chvíli. A to Nadžan teď málem dokázal skutečně převést. Jen přežít, ale vyhrát ten boj. Tam má spojené ty ruky, dokázal hodit Bahníka, ale stále se nedokáže na něm muset. Teraz se mu podarilo prepasidovat, tam je jeden háčik, co se mu nedarilo postavit celé druhé kolo. Nevím, či se mu podarí z toho něče vymyslet. No, teď to nejde pro Kubu dobře. 90 vteřin. Ten postoj byl takový nemastný, neslaný s obou stran a teď to Nadžan píše svým směrem trošku. Sa Kubovi Bahníkovi podarí. Dostal z toho zavretia Nadžanda, ten samozrejme sa snaží robiť to, čo mu
V podstatě jediné vycházelo v tomto zápase a to je kontrola na pletivě. 40 vteřin, teď je to boj o to, aby Kuba zůstal na nohou, anebo na svém soupeři. A potřebuje velký finish, diváky si získal, evidentně. No ale chce fandit. Ale Vahidi přetáčí. Adam pěkně využil to, že měl při sebe to pletivo, prešel se po něm nohami a pretočil Bahníka. Klepaný poslední 10 sekund, no a dovolím si tvrdit, že toto kolo si zobral na svou stranu afgánský zápasník. Stop! Ladies and gentlemen, after three rounds, let's see how judges score this fight. Clemens Werner, 29-28. Bahník. Filip Neumann, 29-28. Najant and Nick Skunde, 29-28, for the winner by split decision. Nahid Najant! Vémola versus Vek. Praha, Eden. 8.6.2024. Lístky v prodeji na OKTAGON MMA.com.